Fuu, natáčím to na druhý, nebo druhý, protože jsem kokot. Každopádně, čau, zdravím tě u tohle videa. Tohle bude zase kecací, protože tohle vás prostě víc baví než jakýkoliv jiný videa, což se vám vůbec nedivím, protože ta otevřenost je prostě něco jiného než to, že každý druhý lže to tom, jestli sype nebo ne. A nikdo není otevřený v tom. Takže tohle z toho video bude hodně toho, Uh, jaký je rozdíl mezi tím, když jsem byl na cyklu a v TRTčku. Aktuálně je to něco přes dva týdny, kdy už nejsem v cyklu, kolem dvou týdnů. Uh, to znamená, že uh, prakticky jsem teď, jak se cítím, tak je to tak, jak bych se měl cítit na 150 mg TSIaku, týdně, Protože aktuálně mám 150 mg TSIaku, týdně. Ten most se odvíjí podle toho, uh, jak moc máš svalu, jak dlouho se byl v cyklu. Uh, a prostě podobně, jo? Jak, jak moc se potřebuješ vyčistit, nebo jak potřebuješ udržet ty svaly, protože jasně, já jsem týpek, co má 100 kg ve kvalitě, ale týpek, co má 120 kg vysykaný kvalitě úplně, tak prostě nebude moc na 150 mg testáků, protože by neudržel ty svaly. Takže, tak. Tak čím začneme? Spánek. Můj cyklus předtím byl, poslední cyklus, bavili jsme se o tom, bylo to 500 testáků, 150 trenů týdně, enantátu a 40mg Dianabolu denně. To byl můj cyklus, takový jako poslední uh, v tom objemu. Nejsem přišel na těch 150mg tisťáků týdně. A můj spánek byl hodně na píču. byl fakt strašně na píču, kvůli tomu trenu. Nejhorší je, že prostě ten, se ti dostane ze systému, tak to prostě trvá, takže i když si zkudují spánek, tak prostě čekáš další dva týdny, se ti srovná, protože ty ten tren prostě máš systému nějakou dobu, k tomu esteru dojímu. Takže můj spánek byl na píču. Uh, kolikrát jsem nemohl usnout a většinou jsem se strašně budil. I když jsem měl tady prostě strašnou zimu, tak jsem se budil, bylo mi horko, nepotil jsem se, to se mi nikdy nestalo. Uh, takže spánek. Teď mám budu lepší teď, díky spánku, uh, co je lepší, tak se cítím líp. Nečekaj, se cítím líp. Takže tak. Uh, druhá věc, moje pleť, Prostě jsem chvilku na 150 tisťák a už se to srovnává. I záda, všude, to akné, prostě když jsem měl, já jsem měl asi akné na zádech, tak se to srovnává. Obličej, vidíte, mám prostě čistý, hezký obličej, takže uh, ta se zlepšuje, neříkám nic, je to lepší. Uh, za třetí, uh, voda. Víš ten obličej, jak se mi stáhla prostě voda, tak co jsem vlastně vysadil, tak jsem chvilku v a mám prakticky ze 105 kg na 97, to je 8 kg, jo. To si vím, že prostě tři čtvrtě z toho byla voda, jo. Už jen z těch dlouhých esterů, prostě co tahá vodu, tak tři čtvrtě z toho byla voda. Takže voda, s tím jde i tlak, ale tlak jsem měl jak v cyklu, tak teď úplně stejný, mám prostě furt dobrý, furt perfektní tlak, prakticky 125 na 75 až 80, takže tlak je suprovej. Další změna, třeba libido, Mm, mám větší chuť na sex aktuálně, nevím proč, prostě mám, když jsem na trnu říká, že prostě si jak zvíře, ano, seš, ale teď mám prostě větší chuť na sex, nevím proč. Ah, je to prostě jiný, no. Cedím se prakticky líp, je možná i k tomu spánku, a taky to může být tím, že já strašně moc aromatizuju a jak jsem na cyklu, tak je peklo s estrogenem prostě bojovat. Takže jsem strašně boju a teď se mi to prostě srovnalo. Takže takže tak, uh, tak, teď ohledně tréninku, pumpy, jsou vodou horší, neříkám nic, když jsi na dianabolu, tak ty pumpy máš astronomický, plus tren a test jak, tak máš ty pumpy, prostě udeš jednu serku a může ti ruka, je to tak. Uh, za druhý, necítím si tak plnej, nejsem tak plný, nejsem tak kulatej, ty stvaly prostě ztratily glykogen, ztratily z vodu, ztratily tu plnost, co dělají ty látky, takže se necítím tak plnej, tak velký. Ano, mám o 7 kg míň, nebo 8, ale furt ty látky tam hrály nějakou velkou roli v tom, v té plnosti, kulatosti, e, v tom celkem pocitu těch svalů. K tomu tréninku dál, nec necítím se tak agresivní toho tréninku, jo. Předtím to bylo prostě typy, čo dneska 260 kg na dřepě 6x, prostě dám to další trénink prostě 3 kg, 2x, 3x, jo. Teď je to takový, že když nohy, tak No, dám si předkopy, nějaký haken, na pumpu to pořádně trošku bolí, jo. A tak prostě, jo. A ne, že prostě ty pičo, víc po 283, tak to mě ani nedopadne co teďko, no. se hlavně o, taky o, vlastně ty zranění všechny srovnat, protože jsem je hodně zranění, takže to jako využívám taky na to, abych si zahojil. to vlastně s tím spánkem taky, jak jsem byl v tom cyklu, tak jsem se furt zaňoval kvůli tomu, že jsem furt strašně těžké váhy. To bylo furt 280-300kg. A furt dřepy kolem 280-300kg každý trénink. Takže asi tím. A ten spánek byl na píču, takže to nestihlo regenerovat. Teď se s tím líp, že to regeneruje, protože mám lepší spánek. Dokážu spát v se 7 hodin třeba, všem jsem dokázal spát v kuse ani 2 hodiny. Takže furt se to srovnává, ale je to bylo dost lepší. Oh, co k tomu tréninku dál aktuálně cítím se silově dobře na 150 mg testáku. Bude to tím spánkem třeba. Dneska jsem třeba odjel na uh, kladiva na bicáky, 40 úplně v klidu. Tady máte video, vypadalo to celkem dobře, vypadá to kvalitně a to se nevodil ani v cyklu. Já jsem ty nic takového prostě nejezdil a teď jak se cítím dobře, tak jsem to třeba odjel a bylo mi jako super, vý. cítím se silově fajn. Necím, se nějak omezovaný tou dietou nebo tím, že nejsem uh, v tom cyklu, takže sedím fajn, neříkám nic. A co dál, co dál, co dál, to je že prostě nepíšu, že jo, a uh, nemůžu mluvit. Žilnatost. Ztratil jsem žilnatost. Já jsem furt jako strašně žilnatý, ale předtím to bylo o něco i jiný level, To jsem měl prostě žíly přes kolena, měl jsem žíly na lejtkách ze předu, ze zádu, měl jsem žíly jen jsem dal takhle ruku, tak jsem měl no, trošku, jak jsem měl úplně všude žíly. všude vyskakovaly, byly prostě tvrdý, velký ty žíly. Teď jsou taky prostě, ale není to ono, jo? Prostě to není takový jako v tom cyklu. Takže ta žilnatost to taky. Ale úplně celkově, když to zhrnul, tak se cedím o něco líp, neříkám nic. Cítím se psychicky líp, na tom trénu jsem cítil takový, i v tom cyklu takový psychicky, emočně takový, jo, že to skákalo strašně. Teď se cítím víc stabilní, takový víc v klidu. O, cítím se prostě líp, no. Takhle bych to zkrátil. Každopádně, u, určitě to není, ty nejsou tak extrémně užitý, jako v tom cyklu. Necítím si tak dravej prostě, že ráno vstaneš a o, ty bičo, teď se nažeru, pak po zničím trénink, ty vole, rostu vole, tak se prostě necítím teďko, no. Teď se cítím tak, že jako OK, se zacvičím, abych ty svaly jak tak udržel. Dobrý pocit pro sebe, ale ne, prostě to nehrotíš tolik, nejseš takový úplně, uh, jo, prostě do toho straně, do toho prostě namotivovaný. Každopádně to je asi všechno, jsou takový ty změny, prostě hlavně ta kůže třeba se zlepšuje, jo, ta nálada je lepší, ale na ohledně toho fitka je to většina, z většina věcí prostě horší, jo. Třeba ty hormony se taky srovnávají hezky, za to že jsem rád, jo. Takže tak, um, to je asi všechno, to je asi všechno, jo? 8 minut koukám video. Proč by ne. taky Ke chvíli kecání koho. No, asi to bude většina lidí teď to zajímat, protože jak se člověk cítí na cyklu a prostě v mostu. Je to velký rozdíl. Tohle z toho video ještě natočím za 6 týdnů, až budu oficiálně 8 týdnů v mostu. A to si povíme dál, protože to bude určitě úplně o něčem jiným povídání. Takže to mě taky zajímá. A asi tak. Takže zatím. To jsou moje aktuální pocity. Uh, něco kon dvou týdnů mostu a tak. Díky se koukali video a my se vidíme příště, vidíme se u dalšího agresivního minikatu, protože ta série mě baví a hlavně mě baví ten progres den co den, jak mám hodně stažený jídlo, tak to prostě vylejzá a si ztrácím svaly, ale mě je to aktuálně nějak jedno, protože pak skočím na cyklus, spíču a naběru šel na zpátek, plánuji mít 110 kg v kvalitě, teď jsem měl 105 v kvalitě a neměl jsem tam toho moc. Plánuju, že potom přidám nějaký látky, nebo vyzkouším jiný, nebo prostě dám větší dávky a chci z toho v kvalitě a být celý jak zmrt. Takže prostě budem si upřímný, budem si upřímný. Díky se koukání video, vidíme se u dalšího agresního minikatu. Tak čau.